Tato akce není o tom, kdo vyhraje, ale je to hlavně o zážitku, kdy opravdu třeba tady se nás sešlo bezmála 700 běžců, kteří jsou vánočně naladěni, prostě užívají si to, takže to je asi ta největší výhra. Je to, že to má smysl, že lidi opravdu si tu cestu sem našli na ten vánoční běh a stává se to tradicí. Ten počet běžců roste a zájem o to je, takže určitě se těšíme i na další ročníky. Jedná se o charitativní běh, kdy část startovného jde na konto nadace No Food No Stress a snaží se jim zajistit hlavně sportovní protézy na běhání. Celoročně, ale každý takovýhle zábor ve vánoční atmosféře je perfektní. Bylo to super, atmosféra nádherná a užila jsem si to. Akorát zase bez čelovky a takže jsem spadla. Já jsem moc rád a vděčný za každou akci tohle typu a jsem moc rád, že tady v Mostě máme Christmas Run. Já myslím, že Night Run si tu získalo tradici a doufám, že tahle akce taky přiláká spoustu lidí. Informace je taková, že tady přes 700 startujících a to je perfektní.